Dobrý den, milí diváci, vítám vás u květnového vydání pořadu Na kafe se starostou. V následující půlhodině probereme vše podstatné, co se teď děje v Jindřichově Hradci. Řeč samozřejmě bude i o situaci okolo koronaviru, ale máme tady i jiná témata. Na mé otázky bude odpovídat samozřejmě pan starosta, pan Stanislav Mrvka. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. První téma se netýká koronaviru, ale takové situace, která teď docela v Hradci je aktuální a rozdělila Hradečáky, dá se říct, na dva tábory. Je to plánované nákupní centrum, stavba nákupního centra u Hvězdárny, kde by na 11 hektarech mělo vzniknout velké nákupní centrum s obchody, s rychlým občerstvením a tak dál. Proti tomuto záměru vznikla už dokonce i petice. Někteří lidé se obávají, že to odtáhne lidi z centra, že obchody v centru budou mít tím pádem méně zákazníků. A tak podobně, že prostě to nebude dobré pro Jindřichův Hradec. Jak se tady k té situaci stavíte vy? Jaké jsou argumenty pro a proti téhle stavbě? Tak já se pokusím oprostit od nějakých osobních pocitů a pokusím se pohybovat v rovině zákona a v rovině nějakých technických údajů. To bude asi vůbec nejlepší. Co se týká té problematiky, o které hovoříte, tak v současné době neběží žádné povolovací stavební řízení, neběží územní řízení, pouze Jihočeský kraj vyhlásil takzvanou EIU, což je posuzování vlivů na životní prostředí. To je proces, který v současné době probíhá a samozřejmě není žádným tajemstvím, že to území směrem od Budějovic do města je i podle územního plánu připraveno k zástavbě ať už na výrobní kapacity, nebo obchodně výrobní. To tak říká územní plán a já samozřejmě se snažím, abychom přistupovali ke všem úplně stejně a aby všem, pokud možno, byly vytvořeny podmínky podle zákona rovnocenný. Takže úplně nechci do toho vnášet nějaké svoje pocity, ale mě na tom vadí jedna věc. Víte, to je záležitost, která je dlouhodobá. Dlouhodobě se v Jindřichově Hradci mluví o tom, že se město nerozvíjí, že nemá žádný průmyslový zóny, že nemá další obchodní zóny, že Hradečáci musí jezdit do Budějovic nebo do Tábora. A to je přesně to, co bychom si měli v první řadě ujasnit, jestli chceme, aby se ve městě stavělo, protože já když si to vezmu za poslední rok a půl, tak na Nežárce se nesmělo stavět, u Nádraží se nesmí stavět, pod Kasárny se nesmí stavět, jo, a takhle jdeme jedno za druhým. No a potom samozřejmě bychom se mohli dopracovat k tomu, že se nebude stavět nic. Já když jsem se podíval schválně do volebních programů jednotlivých politických stran zastoupených v zastupitelstvu, tak jsem se všude dočetl, budeme podporovat podnikání. Já si dokonce myslím, že někteří by měli tento svůj dokument doplnit a dopsat tam za slovo budeme podporovat podnikání jenom někoho, anebo když se nám to bude hodit. Ale já nechci být jízlivej, opravdu jako v tomhle okamžiku to beru velmi technicky a to, že by došlo k obavům, že se vylidní centrum, já tomu nevěřím. Ten, kdo chodí do centra nakupovat, tak tam bude chodit dál, akorát by se z Jindřichova Hradce možná stalo nějaký zajímavější město. Ale ono to má ještě jednu rovinu. V roce 2016, jestli se dobře pamatuju, tak jsme byli intervenovaní o tom, abychom podpořili podnikání v tom místě, o kterém se v současné době bavíme, že se tam bude něco budovat, stavět a že město by se na tom mělo podílet. My jsme samozřejmě řekli, ano, je to podpora podnikání, tak uděláme, co budeme moct. Tak jsme tehdy vlastníkovi pomohli vyřešit problematiku dopravy nebo dopravní, protože on měl povolený na ty pozemky jenom sjezd, který vůbec nic neřešil, tak jsme mu pomohli vyjednávat s ředitelstvím silnic a dálnic o jiným a komplexním dopravním řešení. Bohužel ten vlastník o ty pozemky přišel,
dneska je má někdo jiný. A tehdy jsme byli nuceni k tomu, abychom podporovali to podnikání. V roce 2018, kdy jsme dávali do zastupitelstva návrh, že se město bude podílet na tom dopravním řešení, tak to v podstatě zastupitelstvo tehdejší zamítlo. No a tím pádem v podstatě město ztratilo jakoukoliv možnost nějak ovlivňovat celý ten proces té přípravy výstavby v tom pozemku. Ale jinak, pokud chcete můj názor, řeknu na rovinu, já osobně si myslím, že by ten pozemek měl být využit, že by se tam něco mělo postavit, a je mi jedno, jestli to budou obchodňáky nebo výrobní haly, ale něco, co by dalo dalším lidem práci, zvýšilo konkurenceschopnost a možná, že by to neslo i zvýšení platové úrovně v regionu, což si myslím, že by nebylo špatný. A konkrétně tento projekt podle vašich informací, jak je, jak by daleko, vy jste říkal, že teda teď je na řadě ta EIA, ale znamená to, že opravdu to tam vznikne nebo nevznikne, nebo je to ještě opravdu jenom prostě začátek a není ještě nic jistého, nebo jak to je? To je to, o čem já jsem mluvil, já nevím, jestli to tam vznikne v takovéhle to podobě. V tohle okamžiku se posuzuje akorát vliv na životní prostředí. A součástí té dokumentace byly nějaké studie, jo? Jak to bude vypadat ve skutečnosti, jak bude probíhat stavební řízení, to bych rozhodně nechtěl předjímat a rozhodně to není v kompetenci samosprávy, aby říkala, jaká budova tam bude stát nebo nebude. Je to prostě soukromý vlastník a to, co mu zákon umožní, to tam bude stavět. Nic víc, nic míň. Vy jste to nakousli na Hvězdárně, ještě zůstaneme tam, totiž s tímto souvisí celé jiné dopravní řešení, protože tam na místě té dnešní křižovatky Václavské ulice a hlavní silnice na Třeboně České Budějovice by měl vzniknout kruhový objezd. Vím, že to taky není v kompetenci úplně města, že to bude půjde jinak, ale o tomto projektu, co se dá teď říct? Kdy třeba ta křižovatka bude, jak bude vypadat z vašeho pohledu, co víte jako město? Tak já už jsem o tom mluvil v předchozí otázce, to se bavíme o tom dopravním řešení celého toho území, protože my v té době jsme chtěli si vyřešit, abychom mohli ovlivňovat, jak to tam bude vypadat, protože máme dlouhodobě plánovanou jakousi koncepci dopravní obslužnosti a teďka mám na mysli cyklostezku, která vede ze sídliště Hvězdárna a chceme to, abychom pokračovali směrem na Pěnou a nebo doprava na Žďár, tak jsme chtěli mít možnosti tu křižovatku tam ovlivnit, tak aby tam byl zachovaný prostor pro tu cyklostezku. Tím, že v roce 2018 to zastupitelstvo neschválilo, takže se nám velmi zkomplikoval podíl. V současné době se nám objevila jakási možnost právě jednat o tom pátém ramenu směřující do sídliště. Takže v tomhle okamžiku tam řešíme nějaké směny pozemků a došlo zastupitelstvo to odsouhlasilo. A má to jediný cíl prostě s tím provozovatelem Penny Marketu, kdy on by všechno ty věci tam financoval, toho pátého ramena, my bychom tam měli ošetřený ten přístup. Tam je ta otázka přechodu těch lidí ze sídliště směrem do toho případného centra, jestli tam bude výrobní haly nebo jestli tam budou obchodní haly. No, to není podstatné. To je jedna z věcí, kterou jsme řešili už asi před 5 lety. Dostali jsme několik návrhů od projektantů ve formě studií. Jednali jsme s ředitelstvím silnic a dálnic, co nám navrhli dvě varianty, kdy teda buď pod kopem udělat podchod pod hlavní silnicí, s tím, že to byla náklad asi 9 milionů, s tím, že by tam bylo nezbytné mít neustále nějaký čerpadla, že je tam spodní voda vysoká, neustále čerpat vodu. A nebo udělat vysokou lávku přes a ta by byla za 16 milionů. Tak samozřejmě od těchto variant jsme odstoupili a v podstatě
I k tomuhle projektu, o kterém se bavíme, se samozřejmě z hlediska bezpečnosti vyjadřuje státní policie, vyjadřují se příslušní orgány, takže v tomto okamžiku tam nejsou žádný negativní přístupy. A když se to začne dělat, no to si nejsem úplně jistý, ale asi v letošním roce, protože město to nestaví. Jasně. Vy jste tam právě zmínil ten Penny Market, že se to řešilo na posledním zastupitelstvu, že by tedy měl podle toho provozovatele Penny Marketu tam vzniknout nový tento supermarket, o kousek dál ta směna pozemků teda byla schválena, aby to mohlo vzniknout, tak jaký ten záměr tam vlastně tady má jenom pro lidi, kteří tam tady bydlí? Tak já jsem slyšel úplně to samé, co ostatní zastupitelé, já jsem s Penny Marketem nikdy nejednal, tam měl možnost vystoupit zástupce této společnosti, který řekl, že chtějí zvýšit komfort pro lidi bydlící na Hvězdárně, ten obchod zvětšit, že zvažovali dvě formy, buď rozšíření toho obchodu, nebo zbourání a postavení nového. Nicméně bude to pořád Penny Market. Pojďme dál. Opatření kvůli epidemii koronaviru se pomalu uvolňují, ale přichází teď na řadu ty opatření, která mají pro lidem a podnikatelům zmírnit pro ně ty dopady této celé situace, té krize. Jaké úlevy tedy schválili radní a zastupitelé jak pro občany, tak pro podnikatele třeba v těch městských prostorech, protože jste to i na posledním zastupitelstvu právě řešili a těch věcí je několik, tak jestli byste to mohl zrekapitulovat. My jsme nechtěli, aby to bylo nějaká jednoučelová akce, která bude v podstatě řešit něco jenom jako na oko. To v žádném případě, takže jsme chtěli připravit nějaký dokument, který bude trošku komplexní a kdy se bude zabývat problematikou běžných občanů, bude se zabývat problematikou fyzických osob a problematikou právnických osob. Na základě toho byl připraven materiál, který prošel radou města a ten zbytek byl právě projednáván na zastupitelstvu města. To se jedná o podporu podnikatelů, kteří mohou požádat, ať už to jsou teda právnické nebo fyzické osoby, o příspěvek ve výši 5000 korun jako úhradu za to, že nemohli podnikat. Já jsem se díval, protože běží termín podání žádostí, k dnešnímu dni tam máme 122 žádostí, samozřejmě budou muset ještě proběhnout jakousi revizi a kontrolu, zda splňují všechny ty náležitosti, které byly stanoveny. Nicméně si myslím, že je to signál naprosto jednoznačně, že právě takový ty řemesla, jako jsou holiči, maséři, provozovatelé různých občerstvení nebo prodejci, tak můžou v tomhle směru tu podporu očekávat. Mimo to rada samozřejmě řešila odpuštění nájmů podnikatelům, kteří mají pronajatý prostory města. Jo, to odpuštění nájmu bude v podstatě na ty měsíce, kterých se to týká, to znamená březen, duben, květen. A plus tam je možnost ještě dvouměsíční možnosti požádat o odklad splácení nájemného, nicméně za ty další měsíce už se to platit bude. Dál samozřejmě jsme podobnému postupu vyzvali i ostatní pronajímatele, aby podnikatelům pomohli, ale to už je na jejich svobodné vůli. Občané v podstatě jsme schválili na radě upuštění od sankcí, pokud nemá zaplacené místní poplatky, prominutí místních poplatků z ubytování jako formu podpory cestovního ruchu, prominutí poplatků z užívání veřejného prostranství, to znamená, že když někdo, já nevím, tam má pronajatý veřejný prostor víc jak měsíc na to, aby postavil si lešení, tak za to neplatí nájemný nebo nějaký další aktivity. A samozřejmě odklad splatnosti nájmu zbytů a vyúčtování služeb, pokud se ten člověk dostane do nějakých platebních problémů. Takže to je jakýsi balík opatření, který jsme položili na stůl a ono se to nezdá, ale budeme, součástí toho bude ještě třeba, já nevím, budeme řešit příspěvky na sport,
Jo, tam hledáme cesty, jak tady tyhle věci těm sportovním organizacím trošku pomoct, refundovat. Takže těch opatření je velké množství. Právě ne, tato opatření stojí městskou kasu samozřejmě peníze. O to, o čem jste mluvil, jste vyčíslili, že to může být zhruba 1,5 milionu jakoby ztráta v té pokladně. Plus samozřejmě k tomu jsou další peníze, které nedostanete od státu z rozpočtového určení daní, protože těch daní se zkrátka vybere míň za tuhle dobu. To všechno dohromady, pokud se nepletu, dá zhruba 12 milionů. Počítáte teď, že ta ztráta v rozpočtu by mohla být až 12 milionů. Tak kde budete ty peníze hledat, nebo kde teď už je odkládáte? Tak těch 12 milionů, to je první krok, který jsme udělali, že jsme s jednotlivými odbory nebo rozpočtovými místy procházeli navržený rozpočet a hodnotili jsme, co lze v tomto okamžiku škrtnout na výdajové stránce, protože ten příjem bude zcela evidentně menší, tak jak jste správně řekla. Nicméně já zase na druhou stranu bych se nerad vyděsil a začal bezhlavě škrtat, tak aby se akce neodehrávaly tady v našem městě, s tím, že budeme škrtat velmi uváženě, nicméně bych chtěl, abychom v podstatě šli po té linii příjmové stránky, aby se tomu odpovídala i to vyrovnání na té stránce výdajové. Takže já předpokládám, že tenhle proces posuzování rozpočtu proběhne minimálně ještě ve druhém čtvrtletí s tím, že někdy v srpnu bychom do zastupitelstva chtěli dát návrh na úpravu rozpočtu, kde teda budou jasně popsané finanční prostředky, které škrtnout lze, protože my průběžně samozřejmě škrtáme akce, které se neuskutečnily, které byly financované, a to jsou peníze, které prostě dáváme na hromádku a pak z toho něco vyjde. Takže ano, v žádném případě bych nechtěl přidusit celý chod ve městě zbytečně nějakým bezhlavým škrtáním, a zejména bych teda nechtěl, abychom tohle dělali v investicích. Tam teda zájem nemám vůbec žádný, tam bych to spíš viděl, kdyby byla vůle naopak investice navýšit, abychom to brali jako formu podpory místních firem, ale to je otázka dohody v rámci zastupitelstva, jestli se to povede nebo ne. Takže ano, snižujeme výdajovou stránku rozpočtu, ale ne bez hlavy. Ano, třeba se ušetřilo i docela na tom naplánovaných platech, pokud se nepletu, že jste mysleli, že doplníte řady městských policistů, ale kvůli tomu, že se v téhle situaci nedali dělat výběrová řízení, tak se vlastně to nepodařilo. Tím pádem ty peníze plánované na ty platy zbyly, nebo i ze zimní údržby, která nebyla tak velká, tak tohle všechno dáváte stranou, dá se říct. To jsou položky, které prostě jsou do toho započítané, a samozřejmě ten dopad na ten život úřadu a život města byl razantní s tím, že teda prostě nebyli nahrazováni zaměstnanci, kteří odešli do důchodu nebo do nějakého jiného zaměstnání, takže každá koruna dobrá. Teď už se začínají vracet začnou se vracet do nějakého takového režimu školy i školky. Ty školy a i školky dostaly už od ministerstva na konci dubna nějaká konkrétní pravidla, jak by to mělo fungovat, ale do jisté míry v tom má určitě svůj hlas i zřizovatel, tedy město. Tak co se týká školek, samozřejmě základní školy, to je jiná věc. Ptám se na ty mateřské školy, jestli už víte, jak to tady v Jindřichově Hradci teda bude, kdy se otevřou a kdo a za jakých podmínek tam bude moct ty děti dát? Tak my jsme zřizovatelem samozřejmě i základních škol, nicméně ministerstvo to trošku rozdělilo, vymyslelo tam nějakou variantu u těch základních škol, která mě není moc blízká, říkám to zcela upřímně, protože takový učení, neučení, nevím, jestli to bude mít nějaký odraz, chápu to u těch devátých tříd, který se musí připravovat na přijímačky, tam tomu rozumím, mě by byl spíš milejší nebo logičtější třeba ten rakouský model, kdy v podstatě to postavili do systému, že ty třídy, tak aby tam nebylo tolik dětí, rozdělili na půlku a jedna půlka chodí pondělí, úterý, středa, druhá, čtvrtek, pátek, pondělí, a v podstatě běží normální výuka na plnou hodnotu. Ano, zase by leželo na stole, ono to stejně leží na stole,
co s těma dětma, když nejsou ve škole. Hmm. Jestli ty rodiče vůbec mohou zůstat doma, jestli jim stát bude platit to ošetřovné. Ono to je stejný problém u těch školek a od toho se to odráží, protože my jsme velmi dlouho čekali na nějaké logické vysvětlení třeba u těch školek. Když otevřeme školy, školky, zda tím dnem padne ošetřovné. Nakonec to vysvětlení je takový trošku komplikovaný, krkolomný, šalamounský, s tím, že teda je tam vyjmenované nějakých 8 bodů, kdy teda ty děti nemohou do školy, ať už se to týká buď dětí nebo jejich rodinných příslušníků, se kterými žijou domácnosti, tak tam by to ošetřovné zůstalo, u ostatních by nebylo. My samozřejmě máme signály od zaměstnavatelů, že by potřebovali zpátky ty rodiče, aby přišli do práce. Takže po zvážení všech těchto okolností jsme rozhodli, že školky otevřeme 25. společně se školama, s tím, že prostě pokud někdo bude mít si nechat ty děti doma, tak to samozřejmě je možný, to není problém. My máme trošku problém jiný a já v tomhle okamžiku si nejsem úplně jistý, to ještě musíme dořešit. My máme ve školkách spoustu dětí, kdy rodiče jsou na mateřské a jedno dítě chodí do školky, ať už jako předškolní přípravu nebo ne, takže to jsou věci, které budeme muset dořešit, abychom vyřešili ty počty dětí, ale tím, že byl vydaný ten metodický pokyn, tak tam už se netrvá na té 15 hlavé skupině, takže si myslím, že se to povede. Teď se samozřejmě všechna ta opatření právě uvolňují, furt něco platí, jako je nošení roušek, odstupy na veřejnosti a tak podobně, ale jak se konkrétně tady v Jindřichově Hradci teda vrací ten život, dá se říct, do normálu, co se týká třeba veřejné dopravy, nějakých veřejných prostor, nemocnice a tak podobně, tak co už se, dá se říct, trošku navrátilo do normálu? Tak úřad jede od pondělka už na plný rozsah, to znamená, že oficiální úřední pondělí, středa, pátek, bez jakéhokoliv omezení, úterý, čtvrtek, tam je potřeba si domlouvat ty schůzky, protože ty úředníci vyjíždějí věci řešit i mimo úřad, takže není možný zemka chodit a čekat, že budou ve všem uspokojený, nicméně najíždíme na standardní stav bez jakéhokoliv omezení. Nemocnice, tato signalizovala taky, v podstatě ty jednotlivé ordinace běží v plném rozsahu operace, běží, takže si myslím, že v tomhle směru ten dopad na naše lidi už je co nejmenší. Nicméně samozřejmě postupně podle toho harmonogramu, tak jak stanovila vláda, nabíhají postupné služby, obchody, ale tam my to ovlivnit nemůžeme. Ale jinak, co se týká toho, co ovlivnit můžem, tak jsme jednoznačně stanovili termíny a začínáme to rozjíždět. To se týká třeba i kultury, protože pokud se nebylo to od 11. května, mohou začít fungovat třeba i kina s omezenou kapacitou a s nějakými pravidly, tak kinostřelnice začne tady fungovat v tomhle podle tady toho harmonogramu stanoveného vládou a nebo si budete čekat na nějaké lepší podmínky nebo co je v plánu? My nebudeme čekat na podmínky, ale tam v mnoha případech to vůbec nebude záležet na nás. My teda 12. začneme promítat, to jsme slíbili, jsme připraveni samozřejmě spustit případné různé divadelní představení, ale je to o tom, jestli bude někdo hrát a jestli budeme mít filmy, protože pro nás my nepotřebujeme v tomhle okamžiku tam odvádět nebo dělat nějaký zisky v tom kině. Chceme lidem něco nabídnout, aby měli kam jít. Jsou tam omezení, že se tam nesmí prodávat popcorn a limonáda, ale je otázka, jestli nám prostě ty poskytovatelé, ty distributoři ty filmy dají k dispozici. Jo, a jaký filmy? Takže to uvidíme, nicméně 12. platí, s tím, že otvíráme samozřejmě i ty naše postupně muzea, s tím, že knihovna už jede teďka od úterka, ta hlavní budova,
na sídlišti, knihovna je v rekonstrukci, tak tam je zavřeno. A co se týká planetária, hvězdárny, tam to bude trošku problematický, protože tam jsou podmínky jako v kině, takže nemůžeme tam pouštět lidi na plný počet. Nicméně 26. května chceme to začít provozovat s tím, že tam budou v podstatě omezený počty lidí, omezený skupiny, tak aby se tam mohli střídat. Takže chceme lidem nabídnout opravdu už, aby měli kam chodit, aby mohli začít sportovat, protože ta doba byla dlouhá a řekněme, si se upřímně spousta lidí je už z toho unavená, jo, a už by se rádi vrátili do běžného procesu. Jestli se to povede, to záleží samozřejmě na té epidemiologické situaci, jestli se bude udržovat nebo zlepšovat, nevím. My jsme na tom dlouhodobě dobře, Jindřichův Hradec, okres, teďka mluvím za okres a ORPčko, už víc jak týden nemá nikoho nakaženého, všichni, kteří byli, jsou vyléčení. My jsme měli dlouhodobě ve městě jenom jednoho registrovaného, takže já si myslím, že by bylo dobře to udržet a dovolil bych si požádat lidi, aby zbytečně to nepřeháněli, aby ty opatření, které jsou stanovené, dodržovali a abychom si nevytvořili problém, že za měsíc budeme řešit nějakou další vlnu. Děkuji, pane starosto, za váš dnešní čas i odpovědi. Přeji vám hezký jarní den a případně i dovolenou. I vám děkuji, vážení diváci, za pozornost a budu se těšit opět za měsíc na viděnou. A pokud máte nějaký dotaz na pana starostu, tak ho určitě napište na e-mail na kafe@htv.cz a já se příště zeptám. Hezký den.